Já jsem k vám doprčel do portfolia proto, že vás čekají lanížové dny a já jsem vám dovezl tu nejvyšší kvalitu lanížů. Jak se pozná takový kvalitní laníž, tak jak říkám, to je jednoduchý, pozná to nos. Když vám laníž voní, tak je kvalitní, každému vyhovuje trochu jiná vůně, někdo má radši ostřejší, někdo nějak delikátnější a slabší. Zásadní je, aby laníž byl tvrdý, netekla z něj žádná voda, nesmrděl zatuchlinou a byl co nejvíc čerstvý, což se pozná podle té tvrdosti. Laníže zdá hranic, ono samozřejmě v nejlepší marketing mají laníže z Itálie, taky jsem tak začínal, že jsem slyšel, ale laníže Itálie, takže jsem začal i se svým pejskem jezdit hlavně do Itálie, ale v současné době, když je třeba zrovna v nějakých lokalitách Itálii sucho, tak máme i zdroje z chorvatské Istrie, ze slovinské Istrie. Máme tu sezónu lanížů, které jsou ve skvělé kondici, proto jsme si pro vás portfolio připravili od 7.10. speciální lanížové menu, které budeme servírovat do konce října. Přijďte ochutnat, těšíme se na vás.